Čau mezi lidi, zrazu další videa a tohle je takové spíše dotazníkové video. A chtěl bych se vás v něm zeptat, co si myslíte o tom, že chci pořídit originální Minecraft. Tedy oficiální Minecraft účet, cena je zhruba kolem 600 korun, když to přepočítáme z eur. A co by to znamenalo? Mohl by natáčet třeba z Mineplex... co to bylo? Z Mineplexu, z Hypixelu, a takových dalších známých serverů. Ale má to jeden háček, jelikož to stojí těch 600 korun zhruba. Pro mě to není úplně nejlevnější částka, není to úplně nejdražší, ale ani nejlevnější. Takže mě zajímalo, co si o tom myslíte, jestli si ho mám pořídit, nebo jestli ne, jestli se mi to vrátí, protože jestli se ho budu pořizovat, tak bych byl rád, kdyby ty videa měly nějakou sledovanost a byla tam už nějaká teda aktivita. Jakože třeba stojí to 600, takže v budoucnu, neříkám teďka, ale v budoucnu bych třeba chtěl mít na videích, co bude z Minecraftu za oficiální účet, tak řekněme 600 zhlédnutí, když to stojí 600 korun, 600 zhlédnutí pravidelných, jakože do shlédnutí až do konce, nebo aspoň polovina videa. A to prostě má nějakou hloubku. Samozřejmě, pokud vás bude třeba 100, nemám s tím problém. Ono je důležité se pro mě rozvíjet, snažit se dělat pro vás zajímavý obsah, ale zároveň, ať to má nějaký účinek. Já takhle můžu si Minecraft hrát, natáčet i přes VRS účet, což se mi teda vyplatí, ale pokud byste chtěli nějaké novinky, nějaké lepší věci, tak rozhodně si pořídím oficiální účet. No. A prostě jediné, co po vás chci, je, abyste mi řekli, jestli ano nebo ne. Takže já doufám, že se rozhodnete správně a uvidíme. Uvidíme, budu číst komentáře tady pravidelně, takže tady u tohoto videa rozhodně komentář nechce. Nechce. Nechte tady rozhodně komentář. Samozřejmě můžete dát like, tím taky vyjádříte souhlas s tím, že si vám pořídit originální účet. A navíc jsem to sliboval už tak 2 roky zpět, že si ho tady pořídím, takže ano. Je to tak. Takže zatím čau.